Čus, já jsem zpátky s novým videem a po delší době jsem tady do videa vytáhnul svoje Slopeduro. Mám tam na tom nějaký upgradey, takže na to se půjdeme dneska podívat a potom samozřejmě půjdeme i jezdit. Takže pojďme do toho. Oh man, Jakob Wenzel! V loňském roce jsem na podzim měl tady tenhle ten projektík, postavil jsem tohle kolo, kterému říkám Slopeduro, to znamená, je to taková kombinace mezi endurem a slopestylovým kolem. Je to vlastně kolo Rosebikes Root Miller, vlastně stejný kolo, na kterým jezdí mi enduro, ale trošku jsem ho překopal, mám tam na tom různý změny. Takže pokud by vás tohle zajímalo, koukněte na ty videa z loňska, myslím si, že je to docela zajímavý. Jak jsem říkal, mám teďka na tomhle kole jednu velkou novinku a to je vidlice RST Stitch 29, která má 38 mm tlustý nohy. Je to vlastně stejná vidlice, kterou mám i na freeridovém kole teďka. Tady mám sníženou na nějakých 150 mm. Ten největší rozdíl je to, že tahle vidle samozřejmě s těma tlustějšíma nohama je mnohem tuší a ten pocit na tom kole je úplně jiný. Mám pocit, že si prostě můžu dovolit mnohem víc a že to kolo snese prostě mnohem větší nárazy. Takže to k tomu, tohle je opravdu hodně zajímavý, mám z toho radost a teďka už půjdeme jezdit. Tak jo, začneme tou menší lineou. Prostě na rozježdění. Tady nějaký odrázek větší. O. Ja. To je dobrý na rozproudění krve. Tohle to. Jako první jsme tady na skokách na tím spotíku, který já osobně neznám, jsem tady dneska poprvý. Jsou tady vlastně dvě takové delší liney, plus jedna ve prostředě jsou dva takové větší skoky, takže myslím si, že na to kolo, který jsem dneska vybral, docela ideální. A musím říct, že to tady vypadá moc pěkně, takže pojďme to pojezdit a vyzkoušet, jaký to tady vlastně je. Jdu za tebou. Okay. Teď jdeme tu větší lineu a tohle je tady fakt super hlína a tohle je fakt parádní. Jo. Stápek. A špajna. Jo. Yeah. Tak a teďka by se mohli zkusit ty větší skoky ve prostřed, o kterých jsem mluvil. Tam by se to potom říkalo samozřejmě o nějaký triky. Jo. To je jeden takovejhle prudkej a jeden takovej posílák. Yes. Tohle to za mnou je tady vlastně ten největší skok, který má fakt docela hodně prudkej odrazu proti všemu ostatnímu, co tady je. S trošku v kontrastu k tomu takový menší dopad, který podle toho, jak tady vypadá, tak předpokládám, že ještě tady přibyde do budoucna. Jinak velký respekt tady místním stavitelům, je to tady fakt hezký. Takže bychom tenhle ten skok teďka mohli párkrát skočit a zkusím na něm aspoň nějakých pár triků. Z prvního spotu, tady je to všechno, díky moc stavitelům, je to tady fakt moc pěkný.
a my půjdeme ještě dál pojezdit nějaký jiný místa. Dáme si teďka takovou lehkou streetovou vložku. Jsem tady docela u známýho pražského wallridu, který má tenhle ten odraz těch Dlaždic, který se dali trošku nakopnout. Vidíte, že už nějaký stopy tady na tom jsou. Takže zkusím si dát tenhle ten wall a uvidíme, třeba potom na tom padnou i nějaký triky. Musím si to vyzkoušet a uvidíme. Ten rozjezd je tady trošku takový složitější. A lidi, tak musím opatrně. Jsem tady úplně sám, takže musím trošku zaimprovizovat s tím natáčením. Ukážu vám, jaký setup tady mám na to, takhle jsem to poladil. A zkusíme dát nějaký slow-mo. Prvně zkusím wallride do tableu. To je takový klasický trik, docela jednoduchý z wallu. Tady si myslím, že by to mohlo docela dobře jít. Takže pojďme zkusit wallride table jako první. Ale to si myslím, že se docela povedlo. Wallride to table, docela dobrý záběr, i přesto, že jsem to musel takhle vypankovat. Tak ještě bych mohl dát aspoň jeden trik. A vzhledem k tomu, že jsem tady sám, tak nebudu tady zkoušet nějaký nesmysly, ale wallride do X-a si myslím, že by mohl být docela dobrý a že by to mohlo docela pěkně vypadat i z toho záběru na to slow-močko, takže pojďme ještě zkusit tohle. Ale tak tady to zafungovalo naprosto perfektně, takže toliko lehká streetová vložka a půjdeme ještě na jedno místo pojezdit lehce nějaký skoky. Posunuli jsme se na další spotík, kde jsme narazili na spoustu lidí, takže by bylo škoda nedá tady nějaký velký vlak. Pojezdíme tady něco z těch klasických line. Já chci vidět nějaký vlaky. Jedeš. Yes. Tak ale jeď. Suicide. Kingpin! Jsi měl přede mnou? Dobré. Tak kdybych uměl udělat ty výbuchy, tak bych je tam dal nakonec do těch. GoPro, stop recording. Tak jo, to už bude pomalu všechno z dnešního videa. Já musím říct, že jsem si to moc užil a že ten nový setup toho sloupdura mě fakt hodně baví. Dneska to bylo takový na pohodu, takže jsem si to fakt užil. A mě vlastně zanedlouho čeká docela velký videoprojekt právě na tomhle kole, takže je taky dobrý, že na něm trošku teďka jezdím, že se na to připravím. Samozřejmě tenhle ten videoprojekt, až bude venku, tak vám o něm dám vědět, myslím, že to bude docela zajímavý. Tak jo, hele, to už bude úplně všechno pro dnešek, já doufám, že vás to bavilo, mějte se pěkně a čus!
No, jo. Ty vole, jsem tam musel skočit do strany, ty vole. Jak se to vypíná?